Dobrý den, přátelé! Ocitli jsme se jeden den po Vánocích, ano, ano, je 27. prosince, jeden den po Vánocích a pouhé čtyři dny před koncem roku. A to je den, kdy má svátek Žaneta, což je atraktivní jméno, kterému se budeme chvíli věnovat. Ovšem nejprve všem Žanetám popřejeme vše nejlepší. Žaneta v sobě nese prastarý hebrejský původ, božskou milostivost a nadčasové hodnoty spolu se špetkou francouzského šarmu. Nositelka jménem Žaneta bude bezesporu zajímavou ženou, minimálně stejně tak zajímavou, jako je její jméno. Jméno Žaneta nemá mužský protějšek. Původem je však příbuzné se jmény Jana a Jan. Kořeny ženského křesního jména Žaneta sahají až do hebrejštiny. Jméno pochází z hebrejského Jochanán, tedy česky Jan či Jana, které se překládá jako Bůh je milostivý. Základem jména jsou hebrejská slova Jáhve, Bůh a Chánán, smilovat se či odpustit. Jméno Žaneta se do češtiny dostalo z francouzské podoby jména Jana, znějící Žanet. Žanet je u nás 8050 a tudíž se jedná o 93. nejčastější jméno. Takže ještě jednou vše nejlepší, milé Žanety. A abychom se podívali na svět tak nějak globálně, tak i na dnešek připadá významný den, totiž Mezinárodní den proti epidemické připravenosti. I dnešního dne, tedy lépe řečeno data, ačkoliv by si člověk řekl, že když do konce roku zbývají pouhé čtyři dny, tak se lidi na všechno vyfláknou, tak se i v historii lecos událo. Například v roce 537 byl vysvěcen chrám Hadža Sofia, postavený na poput byzantského císaře Justiniana I. No vidíte, a dnes je to muslimská mešita. Roku 1437 byl Albrecht Rakouský z rodu Habsburků zvolen českým králem. V roce 1566 se narodil Ján Jesenský Jesenius, lékař, filozof, politik, který byl popraven 21. června 1621 na Staroměstském náměstí v Praze. Zcela jistě toho 21. června toto temné datum naší historie netřeba připomínat. Tedy asi jak komu, že? Protože jinak by znovu na tom staromáku nepostavili tu nepovedenou 16 metrů vysokou repliku sloupu z roku 1650, kterou nechal postavit v roce 1650, jak bylo řečeno, císař Ferdinand III. jako symbol svého vítězství nad českými stavy jako symbol pokoření českého národa. Pojďme radši k roku 1845, kdy byla poprvé použita při porodu anestézie éterem. A jsme v roce 1918, to po porážce Německa v první světové válce vypuklo v poznání ozbrojené velkopolské povstání proti okupujícím Němcům. V roce 1944 státní minister protektorátu Čechy a Morava Karl Hermann Frank vydal nařízení o pracovní mobilizaci všech mužů do 45 let. Jejich úkolem bylo podílet se na zákopových pracích na Moravě, které měly přispět k zastavení sovětských vojsk. Nějak mě přitom napadlo, kdy asi náš státní premiér vydá... No, radši toho nechme. V roce 1963 byla vyhlášena chráněná krajiná oblast Šumava. No a v roce 2000 na pokyn nově jmenovaného ředitele ČT Jiřího Hodače přestali vysílat oba programy veřejnoprávní české televize. Toho dne vyvrcholila krize v české televizi, která nakonec vyústila v nám všem dobře známou žumpu. Nakonec tohoto malého historického okénka ještě přidám něco o naměřených teplotách, tak jak byly zaznamenány v pražském Klementínu. Nejtepleji bylo v roce 2015, to naměřili 13,5 stupně Celzia plus, takže bylo teploučko, i když levného plynu bylo dost. Za to v roce 1798 Teploměry slezly až na minus 22,1 stupně Celsia. Fuj, tajxl, to byla ale kosa. Tímto mrazem ukončeme dnešní úvod a vydejme se do mediálního prostoru. Dnes, když je těsně po Vánocích, začneme je tak nějak poklidně a dáme si vidláka a jeho vánočně zemědělskou poradnu. Přátelé, než se vrátíme k politice, prezidentským volbám a dalším peripetím, mám dnes ještě jednu zemědělský vánoční aktualitu pro všechny, kteří si podle mého doporučení na podzim připravili záhony. Máme tu zimu a konec roku, běžný zemědělec má všechno hotovo a právě v tuto dobu jezdí na dovolenou, protože nemusí nic, my sedláci, co máme nějaká zvířátka, my jsme na tom o něco hůř, protože prasátka musí dostat na žrat každý den. Ale zase si užíváme zabíjaček. Máme tu téměř každoroční úkaz Vánoce na blátě. Ve Spojených státech mrzne až praští, lidé se ztrácejí v blizárdech, zimu mají i v subtropech. Siběž také zasáhl závan arktického vzduchu, který došel do Mongolska a Kazachstánu, jen v Evropě nám teplý golfský prout jako obvykle zajišťuje teploty nad nulou se sluníčkem. Aktuální předpověď slibuje, že toto počasí vydrží nejméně týden a možná ještě déle. Bude relativně teplo, i když jsou dny krátké a slunce se nezvedne moc vysoko a v zemědělských úrodných krajích sleze sníh a pozor, to je důležité, při trošce štěstí začnou osychat hroudy na oraništi. Samozřejmě nehrozí, že by se to podařilo všude, ale na Žatecku či Kolínsku a samozřejmě na Jižní Moravě to vidím jako reálně možné. Pokud se tak stane a uvidíte vešky brást lehce obeschlé, vemte hrábě a záhonky krásně srovnejte. Schraňte kopečky do dolin a udělejte krásnou rovnou pláň. Vy, co máte obdělanou větší plochu, vy vytáhněte smyky, zapřáhněte za vaše malotraktory a pokud budete mít počasí, usmykujte vaše záhumenky. Na záhoncích a políčkách co nejméně šlapejte, ještě nesejte, zima bude trvat ještě tři měsíce. Ale pokud teď hlínu srovnáte, tak na to srovnané pole během zimy ještě mnohokrát napeší a nasněží. Kapiláry v půdě se propojí a na jaře pak jen načechráte horní 2 cm půdy prosetí a pod tím budete mít krásně vlhkou prst, která bude schopna dlouho tahat vodu z hloubky a kořínky rostlin budou mít kam růst směrem za vodou. Pokud se během zimy nebo brzkého jara tato operace neudělá a dostanete se ke srovnání políček až v dubnu těsně před zasetím, tak tam budete mít místa, kde hlína proschne do hloubky 10 i 15 cm, tam, kde ji nahrnete do dolíků a rostlinky budou mít co dělat, aby to přežili. Proto je velmi žádoucí tuto operaci v zimě udělat, pokud se naskytne příležitost. Teď to vypadá, že by to šlo, nemluvě o tom, že tím převrátíte na ruby život myším, vyplašíte je, zničíte jim doupátka a oni nebudou mít doma sucho, navlhnou jim kožíšky, dostanou zápal plic a vychcípají z přirožených příčin sami i bez jedů a jiné chemie. A ještě jedna věc je poměrně žádoucí. Málo kdo dneska sežene pěkně odleželý tříletý kravský hnůj. Já sám na podzim zaorávám prasečí kejdu, která je nejvýš rok stará. Staří sedláci by řekli, že se jedná o hladový hnůj. Sice už to schnilo, ale zdaleka neproběhly všechny procesy. Hnůj umí být pěkně ostrý a skoro vždycky je kyselý, protože neměl dost času vyzrát. Já běžně doporučuju, aby se kromě hnoje používala i umělá hnojiva, protože to zvětšuje výnosy. Hnůj jde do půdy kvůli organické hmotě. Ano, hnůj obsahuje hodně dusíku, ale ten umíme dodat jinak. Důležitější je kultivace půdy pomocí rostlinných zbytků, než řešit dusíkaté látky. Vidlácké zemědělství počítá s hnojem i s průmyslovými hnojivy. Pokud budete dlouhá léta kultivovat půdu a horko těžko scháníte nějakého chovatele, aby vám dal nějakou tu odleženou mrvu a používáte, co seženete, tak se vám na zahradě jednoho dne objeví první přeslička objeví se mech. A v té chvíli víte, že máte půdu dost kyselou. Aby se vám to nestalo, je velmi vhodné přidat trochu vápna, aby se pH pěkně srovnalo. Jen ti, kdo mají své zahrádky na vápencích, si s tím nemusí dělat hlavu. Ti naopak potřebují přetlačit zásadí to své půdy všude jinde, ale není od věci teď v zimě záhonky zlehka povápnit. Nejlepší je udělat to za mokra nebo za sněhu, aby vám vítr to lehké vápno zase neodfoukal. Není zapotřebí moc, abyste to nepřehnali. Na 500 čtverečních metrů postačí necelý pytel – Vápno opatrně rozhojte, aby ho nikdy nebylo moc, půda by měla připomínat cukrovanou buchtu. Pokud seženete dolomitické vápno, tak si s tím navíc přidáte do půdy hoščík. Ale není to nezbytné. Myslete na to, nemusíte to dělat každý rok, ale pořád máte ve vlhkých koutech zahradech přesličky, tak to určitě udělejte. Je to všem jasné? Pokud obeschnou vešky hrud, Pěkně si srovnejte záhonky, hodně tím pomůžete rostlinkám na jaře, kdy je málo vody a zelenina ji nejvíc potřebuje. Kdo jste na podzim sehnali pochybný, neodležený hnůj a někde v kůně vám leží pytel NPK nebo letku, vy si teď záhonky navíc lehka pocukrujte vápnem. Bude se vám to hodit. Kdo to neuděláte teď? Sledujte situaci a pokuste se to udělat jindy v zimě, Kdy bude sucho a nad nulou. Řešit to nemusíte jen tam, kde z jara dostatečně peší. Já sám odhaduji, že příští víkend na to vlítnu a usmikuju. Dlouho nám ten poklid nevydežel, jenže válka o Vánocích. Nic příjemného. Ona ostatně válka či může být příjemná, že? Takže se dál budeme věnovat tomu, co se děje na východ od nás. Následující článek vyšel v polovině prosince na Voxu. Překlad přinesl zvědavec. Titulek: Tato pozvánka na večírek ve Washingtonu ukazuje, kolik peněz se dá vydělat na válce na Ukrajině. Recepce na ukrajinském velvyslanectví, sponzorovaná největšími americkými výrobci zbraní. Pozvánka napovídá, o čem se mlčí. Minulý týden se na ukrajinském velvyslanectví konala recepce na počest 31. výročí vzniku ozbrojených sil země. Podobná akce nebo podobné akce jsou součástí společného kalendáře washingtonských lepších kruhů, kde se scházejí diplomaté, odborníci z think tanků, novináři a američtí úředníci. Hosté se vyfotografovali s ukrajinským velvyslancem. Dokonce přišel i předseda zboru náčelníků štábu Mark Milley. Něco však bylo tak zjevné, že se někteří pozorovatelé pozvánce na schromáždění hlasitě smáli. Pod oficiálními ukrajinskými znaky a elegantním modrým písmem na němž stálo, že ukrajinský velvyslanec a ataše obrany vás s potěšením přivítají, byla na pozvánce jako sponzoři akce vyobrazena loga vojenských dodavatelů Northrop Grumman, Raytheon, Pratt Whitley, Lockheed Martin. Přijde mi poněkud bizarní, že to uvedli na pozvánce, řekl mi jeden z expertů Think Tanku. To, že se za to necítí hloupě, je zajímavé, vysvětlil jeden akademik. Oba hovořili pod podmínkou zachování anonymity a pravidelně se účastní akcí velvyslanectví ve Washingtonu. To, že Ukrajina a tito američtí vojenčtí dodavatelé mají silný vztah, není překvapivé. Američtí spojenci a partneři po celém světě nakoupili v loňském roce americké zbraně za přibližně 50 miliard dolarů. Tyto čtyři společnosti vyrábějí některé z nejvýznamnějších systémů protiraketové obrany a protitankových střel, které prezident Joe Biden poslal na Ukrajinu od únorové invaze ruského prezidenta Vladimira Putina. Nepřekvapuje ani to, že ukrajinská vláda, která tvrdí, že její země již utrpěla škody za stovky miliard dolarů, možná nechce úplně vyčerpat svou pokladnu. Takto veřejně proklamované sponzorství však naznačuje, jak úzce jsou velcí vojenčtí dodavatelé zpěti s Ukrajinou a jak velký prospěch z války mají. Pozvání slogy zbraňových firm je jasným vyjádřením toho, jak válka na Ukrajině prospěla jejich obchodu. Zatímco Ukrajina vede obranou válku proti brutální ruské invazi, Ukrajinci ve Washingtonu prosazují, aby USA poslali Ukrajině ještě více zbraní. Administrativa prezidenta Joe Bidna zatím od února vyčlenila na vojenskou pomoc značnou částku 19,3 miliardy dolarů. Tato pomoc byla nedílnou součástí úspěchu Ukrajiny na bojišti, jejíž ozbrojené síly nejprve odrazily ruský postup a poté zahájily protiútoky, díky nimž získali zpět velkou část území, na které si Rusko původně činilo nárok. O pozvánce na večírek však nikdo nechtěl mluvit. Vysoký úředník ukrajinského velvyslanectví ve Washingtonu potvrdil, že se na pozvánce objevila loga těchto společností, ale odmítl o tom hovořit. Odkázali mě na ukrajinské ministerstvo obrany, které bezprostředně nereagovalo. Společnost Loki se odmítla oficiálně vyjádřit a obrátila se na Ukraine House, subjekt spojený s velvyslanectvím, který byl rovněž uveden na pozvánce. Společnost Triton se rovněž odmítla vyjádřit. Na e-maily adresované společnostem Northrop Grumman a Pratt Whitney nikdo neodpověděl. Dokonce i někteří američtí příznivci Ukrajiny tvrdí, že zjevné sponzorování nedává dobrý příklad. Udržení americké lidové podpory je naprosto nezbytné pro další obranu Ukrajiny, řekl mi Matt Dus, člen Carnegie Endowment for International Peace, který dřívě radil senátorovi Bernému Sandersovi. Takže ukrajinští diplomaté by se asi měli více zamyslet nad tím, jak vypadá, když pořádají večírky s dodavateli obrané techniky, kteří na této strašné válce vydělávají. Stručně vysvětleno 19,3 miliardy dolarů bezpečnostní pomoci USA Ukrajině. Bidenova administrativa zvýšila vojenskou pomoc Ukrajině v nebývalé míře. Na bojišti to má nepopiratelný účinek. Byl to také dobrý obchod pro americké dodavatele obraných zařízení. Mezi největší vítěze patří společnosti Lockheed Martin, Rayton a Northrop Grumman. Akcie všech těchto společností od ruské invaze stouply, přičemž akcie společnosti Lockheed letos vzrostly o 38%. Dodavatelé urychlili výrobu, aby doplnili zbraně, které USA posílají na Ukrajinu. Například raketa Javelin se na Ukrajině stala mementem. Je po ní taková poptávka, že společnost Lockheed uvedla, že zvýší roční produkci z 2100 kusů na 4000 kusů. Bidenova administrativa využívá tzv. prezidentskou pravomoc k rychlému získání špičkových zbraní z amerických zásob a jejich dodání na Ukrajinu a poté využívá financování kongresu k jejich doplnění umožňujete ukrajinskému lidu, aby se bránil, aniž bychom mohli riskovat, že se dostaneme do třetí světové války tím, že vyšlete americké vojáky bojovat proti ruským vojákům, řekl Biden v květnu zaměstnancům továrny Lockheed v Troy v Alabamě. A každý pracovník v tomto závodě a každý americký daňový poplatník přímo přispívá k obraně svobody. Větší blbost by neřekl ani můj pes. To je poznámka editora. Lockheed vyrábí také špičkové obrané systémy, které chrání ukrajinská města před ruským leteckým bombardováním. Ukrajina se obrátila na Washington s prozbou, aby Lockheed poskytl vysoce mobilní dělostřelecký raketový systém HIMARS. Podle Defense News USA poslali Ukrajině 20 těchto protiraketových systémů a pracují na výrobě dalších 18, které budou stát přibližně 1,1 miliardy dolarů. Lockheed vyrábí i další přesný raketový systém, který byl na Ukrajinu zaslán minulý měsíc. Americká armáda zadala Lockheedu zakázku v hodnotě 521 milionů dolarů na doplnění vlastních zásob, které byly na Ukrajinu zaslány jsme přesvědčeni o dlouhodobém růstu, protože domácí i mezinárodní poptávka po široké škále našich výrobků a služeb zůstává silná, uvedl generální ředitel James Teichel na říjnovém jednání o výsledcích společnosti. Společnost Reton zase právě získala kontrakt na šest raketových systémů země vzduch v hodnotě 1,2 miliardy dolarů. Společnost se podílí na výrobě raket Javelin a vyrábí také rakety Stinger, na které USA v květnu uzavřeli kontrakt v hodnotě 624 milionů dolarů. Podle Financial Times první za posledních 20 let. Za prvních 10 měsíců války Ukrajina spotřebovala tolik protiletadlových raket Stinger, kolik Raytheon vyrobí za 13 let, poznamenala odborná publikace Breaking Defense. Prát Whitney, letecká společnost, jejíž logo se objevilo i na pozvánce na velvyslanectví jednou z střežených společností Raytonu. Generální ředitel společnosti Rayton Greg Hayes ve svém posledním hovoru k výsledkům hospodaření popsal v uvozovkách, významnou globální poptávku po pokročilých systémech protizdušné obrany, zejména ve východní Evropě, protože konflikt mezi Rusy a Ukrajinou bohužel pokračuje. Celá vojenská průmyslová základna se potýká s problémy v dodavatelském řetězci v důsledku pandemie COVID a nedostatku mikrošipů. Společnost Northrop Grumman Přední výrobce Munice by však mohla z probíhající války na Ukrajině dlouhodobě profitovat. Jedním z nich je růst, který pozorujeme v oblasti Munice, a zejména poptávka, kterou očekáváme, že s konfliktem na Ukrajině ještě více vzroste, řekla generální ředitelka Katy Warnerová v telefonátu o výsledcích hospodaření. Vysberování Ukrajiny je pro tuto společnost dobrou zprávou, zejména poté, co se staly terčem intenzivní kritiky za prodej bomb do zemí jako Saudská Arábie, které byly údajně použity k zabíjení civilistů v Jemenu. A akce na velvyslanectví pro Ukrajinu je pro vojenské dodavatele příležitostí ukázat, že podporují tzv. arzenál demokracie. Vojenští dodavatelé podporují mnoho výzkumných institucí a neziskových organizací ve Washingtonu, ale tento sponsoring bývá nenápadnější. Jejich jména se objevují v seznamech dárců nebo na závěrečné stránce zprávy, nikoli na pozvánce pod jménem velvyslance. Ještě nikdy jsem neviděl takovou veřejnou podporu země a dodavatelů zbraní, jako je tomu v případě Ukrajiny. Řekl mi Bill Hartung, výzkumný pracovník Quincy Institute. Nedokážu si představit jinou situaci, kdyby dodavatelé sponzorovali akci pro zemi, kterou vyzbrojují uprostřed války. Jedna věc je podporovat Ukrajinu, aby se bránila, což je podle mě určitě legitimní, dodal. Ale myslím, že společnosti chtějí dál. Chtějí na tom reputačně vydělat. A na toto téma budeme pokračovat. Global Research Biden přiznává, že nechce válku s Ruskem navzdory zelenského vítězné rétorice. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský ve svém projevu v Kongresu Spojených států 21. prosince prohlásil, že usiluje o absolutní vítězství nad Ruskem přičemž slovo vítězství použil jedenáctkrát. Renomovaný novinář Davis Ignatius, který psal pro Washington Post, popisuje zelenského návštěvu ve Washingtonu takovou, jaká byla. Válečný summit. Ignatius dochází k závěru, že tento summit však skončil rozdílem mezi ukrajinským a jeho americkým protějškem Joeem Bidenem. Poslední jmenovaný během jejich společné tiskové konference nepřímo odpověděl na naléhavé požadavky na poslání silnějších zbraní na Ukrajinu, když řekl, že poskytnutí raket na dlouhou vzdálenost Kijevu by mělo vyhlídky na rozbití NATO a a rozbití Evropské unie a zbytku světa. Nejen to, Dodal, že jeho spojenci v NATO neuvažují o válce s Ruskem, nehledají třetí světovou válku. Biden uznal, že už toho možná řekl příliš mnoho a ujistil svého ukrajinského spojence stojícího vedle něj slovy jak jsem řekl, pane prezidente, nemusíte se vát, zůstáváme s Ukrajinou tak dlouho, jako jen je tam Ukrajina. Přestože zeleckého kult už nějakou dobu slábne, američtí zákonodárci mu několikrát nadšeně tleskali a západní média to zdůraznila. Kromě zmíněné mezery se však v jeho pévu vyskytly také do očí bíjící nesrovnalosti. Zelenský se chlubil prvním ukrajinským vítězstvím, které spočívá v údajném poražení Ruska v bitvě o mysl světa a dodal, že američané toto vítězství získali s jednocením globální komunity – když ve skutečnosti Biden se snaží udržet svou mezinárodní koalici na podporu Kieva. Ačkoliv ukrajinský vůdce tvrdil, že Evropa je nyní silnější a nezávislejší než kdy předtím, pravdou samozřejmě je, že kontinent čelí vážné energetické krizi, která posloužila pouze zájmům Washingtonu. Navíc Bidenův agresivní dotační balíček ve výši 369 miliard dolarů, který poškozuje Evropu, popsal francouzský prezident Emmanuel Macron jako problém, který by mohl rozdělit Západ. Zelenský sám stále mluví o informační válce a sám připustil, že je stále nutné zajistit, aby země globálního jihu také dosáhly takového vítězství. Tím, že to řekl, v podstatě připustil – že naprostá většina světa nepodporuje Kiev a skutečně africké národy a další rozvíjející se státy stále více staví na mnohostrannosti a neangažovanosti a zároveň rozvíjejí prospěšné vztahy s Čínou a Ruskem. Když se ukrajinský prezident zmínil o návštěvě Bachmutu, řekl, že ukrajinský Donbas stojí. Je docela ironické, že když Zelenský, když mluvil o Donbasu, řekl, že každý centimetr té země je nasáklý krví, nezmínil skutečnost, že právě tento region byl Kijevem pravidelně ostřelován 8 let před začátkem současného rusko-ukrajinského konfliktu, který naplno začal v únoru 2022. Ukrajinské porušování lidských práv v Donbasu ve skutečnosti Západ silně zabílil a tak byla ošklivá realita neonacistických sklonů praporu Azov zakryta. Ale jednu věc Zelenský během svého projevu řekl. Řekl, že ačkoliv Ukrajinci mají dělostřelectvo a poděkoval za to Spojeným státům, není toho dost, což vyvolalo u některých amerických zákonodárců nepříjemný smích. Slyšitelný asi v jedenácté minutě klipu C-SPAN, který je dohledatelný, a že je potřeba více děl a granátů. Je však příznačené, že nadšený potlesk sklidil, když ukrajinský prezident objasnil, že jeho země nikdy nežádala americké vojáky, aby bojovali na naší zemi místo nás a že ukrajinští vojáci umí sami dokonale ovládat americké tanky a letadla. Je ironií, že tím zopakoval srpnové sarkastické poznámky Sergeje Kirilenka, prvního zástupce náčelníka ruského prezidentského štábu o tom, že NATO touží bojovat proti Moskvě do posledního ukrajinského vojáka. Přestože mnoho amerických hlasů volalo po přímé a dokonce jaderné válce proti Rusku, Biden během zmíněné společné tiskové konference výslovně naznačil, že to není jeho přání. Upřednostňuje, jak se zdá, i nadále používat Ukrajinu a Evropu jako zástupce. 30. ledna před vypuknutím současné krize generální tajemník NATO Jens Stoltenberg již zopakoval, že. USA vedené NATO nepošle vojáky v případě, že Rusko zaútočí na svého souseda, ale ujistil, že Atlantická aliance v každém případě poskytne podporu do Kijeva. Zdá se, že jeho slova zatím prošla zkouškou času. V komentáři k tomu jsem napsal 1. února, že taková podpora by mohla skončit humanitární katastrofou s nežádoucími důsledky pro Evropu a samotný Západ. Také jsem poznamenal, že zvráceným způsobem dávají poznámky bývalého prezidenta USA Donalda Trumpa o krizi jako evropský problém velký smysl. Evropané i samotní Ukrajinci samozřejmě platí tvrdou cenu za pomílenou politiku obklíčení Ruska. Psal jsem také o tom, jak USA profitují z prodlužování konfliktu na Ukrajině na úkor Evropy. Problém s tímto druhem hry s nepřímým napětím je v tom, že sami proxy aktéři jsou někdy nepředvídatelní, mohou se unavit, že je takový spojenec používá, a navíc může napětí příliš eskalovat a vymknout se kontrole. Přestože Biden zcela otevřeně přiznal, že si nepřeje vstupovat do přímého konfliktu s Moskvou, aby nevyvolal světovou válku, Washington v každém případě hraje nebezpečnou hru, která zvyšuje riziko takové války. A do třetice. Mám tu Indian Punchline, kde MK Bhadra Kumar uveřejnil komentář: Dosáhli pravého opaku toho, co chtěli. Válka na Ukrajině znamená smrtelnou ránu pro NATO. A překlad tohoto článku uveřejnili hlavní zprávy SK a já si jej dovolil převést do češtiny. Rozhodující momentem tiskové konference amerického prezidenta Joe Bidena v Bílém domě minulou středu během návštěvy prezidenta Zelenského bylo jeho faktické přiznání, že je omezen v zástupné válce na Ukrajině, protože evropští spojenci nechtějí válku s Ruskem. Poznamenává významný indický mezinárodní pozorovatel, bývalý diplomat MK Bhadra Kumar: Cituji Bajdna: Teď říkáte, proč prostě nedáme Ukrajině všechno, co můžeme dát? A to ze dvou důvodů. Za prvé je tu celá aliance a je velmi důležité, aby zůstala na Ukrajině. A myšlenka, že bychom Ukrajině poskytli materiál, který by byl zásadně odlišný od toho, co se tam už děje, měla perspektivu rozbití NATO a rozbití Evropské unie a zbytku světa. Stávil jsem několik set hodin osobními rozhovory s našimi evropskými spojenci a s hlavami států těchto zemí a vysvětloval jim, proč je v jejich prvořadém zájmu nadále podporovat Ukrajinu. Plně to chápou, ale nechtějí jít do války s Ruskem, nechtějí třetí světovou válku. Biden si v tu chvíli uvědomil, že, cituji, jsem toho asi řekl příliš mnoho. A náhle tiskovou konferenci ukončil, pravděpodobně zapomněl, že se zastavil, aby se zamyslel nad třeškostí jednoty západu. Celá věc se má tak, že západní komentáře do značné míry zapomněli, že hlavním cílem ruské agendy není dobývání území, stejně jako je pro ruské zájmy životně důležitá Ukrajina, ale rozšiřování na to, a to se nezměnilo. Prezident Putin se čas od času vrací základní tezi, že cílem USA je trvale oslabit a rozložit Rusko – ještě minulou středu Putin narážel na čečenskou válku v 90. letech. Využití mezinárodních teroristů na Kavkaze k likvidaci Ruska a rozdělení Ruské federace. Oni, tedy USA, tvrdili, že odsuzují al kaidu a další zločince, ale jejich využití na ruském území považovali za přijatelné a poskytovali jim nejrůznější pomoc, včetně materiální, informační, politické a jakékoliv jiné podpory, zejména vojenské, aby je povzbudili k dalšímu boji proti Rusku. Putin má fenomenální paměť a narážel na v pečlivý výběr Williama Bernse do čela CIA. Berns byl v 90. letech styčným důstojníkem moskevského velvyslanectví v Čečensku. Putin nyní nařídil celostátní kampaň s cílem vymítit rozsáhlá chapadla, která americké tajné služby nasadily na ruském území za účelem vnitřní subverze. Carnegie, kterou kdysi vedl Burns, od té doby zavřela svou moskevskou kancelář a ruští zaměstnanci uprchli na západ. Leitmotivem rozšířeného zasedání Rady Ministerstva obrany v Moskvě, na kterém Putin ve středu vystoupil, byla hluboká realita, že konfrontace Ruska s USA neskončí válkou na Ukrajině. Putin vyzval ruské nejvyšší představitele, aby pečlivě analyzovali zkušenosti získané z konfliktům na Ukrajině a v Sýrii. Důležité je, že Putin řekl, Budeme pokračovat v udržování a zlepšování bojové připravenosti jaderné triády. Je hlavní zárukou zachování naší suverenity a územní celistvosti, strategické parity a celkové rovnováhy sil ve světě. V letošním roce již úroveň moderní výzby strategických jaderných sil přesáhla 91% pokračujeme ve vyzbrojování pluků našich strategických raketových sil moderními hypersonickými raketovými systémy Avantgard. Minister obrany Sergej Šojgu na středečním zasedání navrhl posílení vojenských kapacit pro posílení bezpečnosti Ruska včetně vytvoření odpovídající skupiny ozbrojených sil na severozápadě Ruska jako protiváhy vstupu Finska a Švédska do NATO vytvoření dvou nových motorizovaných pěších divizí v Chersonské a Záporské oblasti a armádního sboru v Karélii u finských hranic. Modernizaci sedmi motorizovaných pěších brigád na motorizované pěší divize v západním, středním a východním vojenském okruhu a v severním loďstvu. Přidání dalších dvou divizí vzdušného útoku v letectvu. Zajištění smíšené letecké divize a armádní letecké brigády s 80 až 100 bitevními vrtulníky v rámci každé kombinované tankové armády. Zřízení tří dalších velitelství leteckých divizí osmi bombardovacích leteckých pluků, jednoho stíhacího leteckého pluku a šesti armádních leteckých brigád vytvoření pěti oblastních dělostřeleckých divizí a supertěžkých dělostřeleckých brigád k vytvoření dělostřeleckých rezerv podle tzv. strategické osy. Vytvoření pěti pěších brigád námořní pěchoty pro pobřežní jednotky námořnictva na základě stávajících pěších brigád námořní pěchoty. Zvýšení počtu příslušníků ozbrojených sil na 1,5 milionu, z toho 695 tisíc na základě smlouvy. Putin schrnul, nebudeme militarizovat naši zem ani ekonomiku a nebudeme dělat věci, které opravdu nemusíme na úkor našich lidí a ekonomiky a sociální sféry. Zlepšíme ruské ozbrojené síly a celou armádu, budeme to dělat klidně, rutině a důsledně bez zespěchu. Pokud neokonzervativci na místě řidiče v Beltway chtěli závody ve zbrojení, mají je nyní. Paradoxem však je, že se bude lišit od bipolárních závodů ve zbrojení za studené války. Pokud byl záměrem USA oslabit Rusko před konfrontací s Čínou, tak to tak nefunguje. Místo toho se USA dostávají do konfrontace s Ruskem a vazby mezi oběma mocnostmi jsou na bodu mrazu. Rusko očekává, že USA ustoupí od rozšiřování NATO, jak slíbili sovětskému vedení v roce 1989. Neokonzervativci očekávali na Ukrajině vítězství pro všechny, porážku ve válce a neslavný konec Putinova prezidentství. Oslabené Rusko, které se stejně jako v 90. letech potácí v novém začátku, upevnění jednoty západu pod vedením triumfující Ameriky, obrovskou podporu v nadcházejícím boji s Čínou o nadvládu ve světovém řádu a nové americké století v rámci světového řádu založeného na pravidlech. Místo toho se však ukazuje, že jde o klasický cucquang v koncovce. Abychom si vypůjčili z německé šachové literatury, kdy jsou USA nuceny učinit tah na Ukrajině, ale ať už učiní jakýkoliv tah, jen tím zhorší své geopolitické postavení. Biden pochopil, že Rusko nelze na Ukrajině porazit a že ruský lid nemá náladu na povstání. Putinova popularita stoupá, protože ruské cíle na Ukrajině se stále naplňují. Biden tak může mít nejasný pocit, že Rusko nevnímá situaci na Ukrajině právě jako binární situaci vítězství a porážky, ale připravuje se na dlouhodobý postup, který má na to jednou provždy vyřešit. Přeměna Běloruska ve stát schopný jaderného programu je hlubokým vzkazem Moskvy, Bruselu a Washingtonu. Biden to nemůže ignorovat. Z logiky věci vyplývá, že USA mají v tuto chvíli k dispozici možnost odpojení. To však bude pohrdavé přiznání porážky a zasadí na to smrtelnou ránu a transatlantické vedení Washingtonu půjde ke dnu. Ještě horší je, že hlavní západoevropské mocnosti Německo, Francie a Itálie mohou začít hledat modus vivendi s Ruskem, především jak může na to přežít bez nepřítele. Je jasné, že USA ani jejich spojenci nejsou schopni vést kontinentální válku. Ale i kdyby tomu tak bylo, co nový scénář v azijsko-pacifickém regionu, kde bezhraniční partnerství mezi Čínou a Ruskem přidalo do geopolitiky zajímavou vrstvu? Neokonzervativci v Beltway si ukousli větší sousto, než dokázali rozkousat. Jejich poslední kartou bude snaha o přímou vojenskou intervenci USA do války na Ukrajině pod hlavičkou Koalice ochotných. Máme dnes před sebou už jen 18 minut, tak pojďme domů. Komentář Štěpána Chába z krajských listů Strach a hnus v náhorním Karabachu naší republiky na i dnes se to dnes po Vánocích krásně poskládalo. První Titulek: Policii na Ústecku opouštějí desítky lidí. Šluknovští se bojí o bezpečnost. A hned za ním druhý Titulek: Zkuste se na chvíli bát. Tajemná místa, kde i dnes můžete poznat strach. Vytříbené řazení, za které editor zaslouží pochvalu. Žít na Šluknovsku, to je skutečně ostrah. Bydlíme tady už dlouhou řadu let má paní jednou lupiče seprala na první dobrou. Odjel jsem z přízní, co si vyřizovat byla tma, za dvě hodiny mi paní vyděšeně volá. Někdo se dobývá do domu, bere zakliku, nedá pokoj, křičím na něj přes dveře, stejně neodejde. Tak jsem vyrazil zpátky. Má paní volala i policii. To ještě nebyl podstav, takže dorazili. Potkal jsem je u příjezdové cesty. Vyplašeně se ptám, co lupič, dopadli z toho? Prý dopadli. Děti si totiž večer hráli se šipkami, na kliku si pověsili terč a házeli. Večer, když se dveře zavřeli, terč svou vahou bral za kliku a předstíral před celým stvořením, že je lupič hledaný nejméně ve třech státech což mou paní uvedlo do zápasu jejího života. Když je teď ten podstav, budu muset v příště popadnout obuch sám a s Terčem na šipky se poprat své pomocí. Jen se bojím, že také budu stát za dveřmi a do ochraptění křičet a vyzývat Terč k rozumnému přístupu k životu, vesmíru a vůbec. Bydlel jsem půl roku i ve Vansdorfu, ale ano, až takový já měl náběh na hrdinství. Když mým dvěma v tu dobu desetiletým synům banda starších vejlubků cikánské národnosti sebrala kolo a ještě přes půl města hnala s tím, že je podřežou, že jim zapálí dům, policie nereagovala. No dobře, reagovala. Mimo protokol mi policista před služebnou řekl, abych se na oznámení vykašlal. Pokud se na něj nevykašlu, policie bude muset zajet na nechválně známou adresu, nic tam nenajde a za pár dní mou rodinu začne někdo terorizovat. A že mi to za to opravdu nestojí. Tak jsme se odstěhovali. Ale zpátky do reality všedních dní ve Šluknovském výběžku. Před jedenácti lety se Šluknovsko stalo středobodem demonstrací. Policie České republiky k tomu měla krásné povídání – v poslední době graduje ve Šlupnovském výběžku nespokojenost obyvatel s neutěšenou situací zvyšující se kriminality. Jde o dlouhodobě neřešený a odsouvaný problém, který většinu zdejších lidí přivedl na hranici zoufalství a frustrace. Touha po rychlém řešení této situace vyhání občany do ulic a staví proti sobě i ty, kteří by za normálních okolností spolu dokázali žít jako sousedé. Této situace využívají různé extremistické skupiny a hraniční osobnosti, jejichž prioritami jsou zcela jiné cíle než konstruktivní řešení situace. Mezi ně patří například touha po zviditelnění politické zájmy, propagace nacizmu, vyvolávání nepokojů, vybití agrese a další. Nespokojenost občanů pak tyto skupiny zneužívají ke svým zájmům. Policie České republiky naléhavě prosí občany, aby nepodporovali eskalaci násilí, které v posledku neplodí nic jiného než další násilí, jehož oběti nezřídka bývají i nevinní lidé. Policisté, kteří ve výběžku slouží, jsou zde primárně kvůli tomu, aby zamezili porušování veřejného pořádku a minimalizovali počet trestných činů. Každá demonstrace a různé excesy spotřebují spoustu lidských sil a prostředků, které pak chybí tam, kde je jich potřeba. Policisté nechtějí zasahovat proti občanům v této zoufalé situaci, ale zároveň nemohou zůstat nečinní vůči porušování zákonů. Velmi riskantní je zejména přítomnost seniorů a rodičů s dětmi na těchto akcích. V takové situaci je velmi těžké zakročit proti infiltrovaným extremistům, protože policisté nemohou dopustit, aby došlo k zranění zmíněných účastníků. Moc pěkně to policisté napsali. Nedej bože, aby se občané Šluknovska zase probudili a začali běhat s vidlemi v ruce po ulicích. Obzvláště, když ze služeben policie na Šluknovsku zmizely desítky lidí. A to většinou s odůvodněním, že jsou unavení a vystresovaní a že požadavky z vedení jsou nesmyslné. Pod čímž lze číst únavu a stres z vyžadované byrokracie? Nešlo by to nějak rozumněji, než se dopracujeme do stavu, kdy se na Šluknovsko budou muset jíždět antikonfliktní týmy a řešit znovu oživené demonstrace? A dnes si na závěr dáme i nadhled live. Když jeden dělá to a jiný. Vánoční svátky jsou ještě v plném proudu a aktivní část obyvatelstva vymýšlí, co podniknout, navštívit a jak se hýbat, ta pohodlná zase zpracovává hory jídla pořízeného již před dnem a vydává pozitivní či negativní kritiky běžících televizních pořadů. Především srovnávání dvou dílů pohádek, například v Tajemství staje Bambitky či Anděl Andělpáně, nejvíce víří hladinu aktuálního dění. Kdo neviděl Bambitku první díl, nemusí se k tomu vyjadřovat a vidět ani ten druhý. Anděl Andělpáně je už klasika podobná popelce, takže tamto srovnáváno už dávno bylo. Vánoce jsou svátky klidu, možná ne všude na Ukrajině se střílí a především ukrajinská armáda si často vybíjá civilní cíle. Rusové zase dostali nápad vypnout zrušením elektrické rozvodné sítě plošně vánoční stromečky a výzdobu, zatímco však nadále dodávají svému nepříteli zemní plyn. Je to zvláštní schizofrenická situace, kterou však diplomaticky díky přísunu zbraní Západ řešit nechce, a Rusové se zase rozhodně nevzdají území, na němž Ukrajinci terorizovali rusky hovořící obyvatelstvo. A tak máme plná naše velká města lidí s jinou řečí, kulturou a chováním. Trochu nezvyk vyměnit turisty z Německa a anglosaských zemí také z Ruska. Ukrajinštinu slyšíte všude. Ještě horší je, že to je doplněno žlutomodrými vlajkami, a švédské to nejsou, mladý pane. Někde to došlo tak daleko, že na budovách vysí Eurounijní a ukrajinské, zatímco českou prostě nezahlédnete. Také byste očekávali, že Ukrajinci u nás žijící šetří protože nějak musí bydlet, jíst a oblékat se, jenže opak je pravdou a často si popřávají většího blahobytu než čeští spoluobčané. Přidejme luxusní auta stojící všude, včetně parkovacích zón a můžete přemýšlet o tom, kam jdou naše daně a všechny ty odvody, které stát od svých občanů vysává. A to příští rok přidá ještě na tempu. Ještě trochu jinak si žije ukrajinská smetánka. Majetek Zelenského stále narůstá a jeho paní při jízdách spojených s žebráním o další pomoc a zbraně utrácí ve velkém. 40 tisíc eur za vánoční dárky utracené během jednoho dne v Paříži je slušný obnost. Je to však nic v porovnání s počtem rodinou Zelenských obývaných sídel po celém světě, včetně Spojených států minimálně 15 luxusních vil či zámků a dále byty. Soukromých tryskáčů ty jsou tři a jachet pět. Také s velmi solidními úsporami a obrovskými příjmy klauna v roli prezidenta. Přestože Zelenský by opět pro rady a výpomoc v USA, k čemuž využil služeb americké vládní letky, to asi, aby eliminoval možnost vlastního sestřelení Rusy, ze svého majetku na režii ukrajinské armády neuvolnil ani cent, kopějku či hřivnu. Zatímco Češi vytvářeli různé sbírky, dokonce se složili na tank, jejich ukrajinská vláda sedící ve Strakovce odesílá miliardy i zbraně a munici, okrádá nás mnoha formami, počínaje vysokými cenami za plyn, inflací a likvidací úspor. Zelenský se připravuje na krásný život po skončení tamní krize. Když už jsme u okrádání Čechů, uvědomujete si, že kurz koruny a eura je stále stejný, ale vše stojí dvakrát tolik, takže obchodníci, především zahraniční a schopní zisky vyvést ven, musí mít obrovské zisky? Opět tak chudneme pouze a především my. Aby toho nebylo dost, pokračuje Babišem započaté zaklekávání na firmy. Přestože ODS slibovala, že to skončí. Finanční zpráva jde dál v již běžícím teroru. Pokud se jí bráníte všemi dostupnými prostředky, kterých moc nemáte, přidá se k finančnímu úřadu i hospodářská kriminálka. A tepají do vyhlednutých firm tak dlouho, dokud je nezničí, či z nich nevytáhnou to, co si zamanuli. Ostatně stačí neustále dotazovat obchodní partnery tak dlouho, až ztratí zájem o spolupráci, protože čas strávený neustálým a opakovaným zasíláním dokumentací a odpovědí na stejné otázky lze trávit jinak. Došli jsme dokonce do bodu, kdy se spojují zájmy politické a ekonomické. Znelíbíte se kritikou režimu a můžete očekávat hon z více stran. Justice jde na ruku těm, kdo ji platí, její nezávislost je stejná jako u médií, tedy nulová. Kdyby tomu tak nebylo, seděla by nyní třeba nerudová ve vyšetřovací vazbě. Podíváme-li se na to s nadhledem, tak babiše trápí soudy kvůli čapímu hnízdu a dotacím, stále se brání vzpomínkám na aktivní spolupráci s STB, Nerudová je pokek v problémech s prodáváním titulů na jí vedené univerzitě, kdy morální škody přesáhly i tak dost vysoké vlastní ekonomické zisky a měla by tedy trávit Vánoce a další týdny ve vazbě. Pekarová Adamová opět v dalším svém výlevu vytáhnula potřebu lustrací a návrat k ním, to by ovšem zazdílo dalšího kandidáta na prezidenta generála Petra Pavla, protože právě on byl natolik uvědomělým komunistou, že mohl tehdy klidně dělat hlavního armádního politruka. Jenže i on patří mezi tři hlavní favority médií na hrad. Zatímco bývalému nepopiratelnému dizidentovi Baštovi je přisuzována role outsidera. Jak vidíte, když jeden dělá to a druhý podobné, není na to nahlíženo stejně. Stačí srovnat několik skutečností a nakonec získáte obrázek toho, jak si vlastně žijeme a stojíme. A není to nic moc hezkého? Do galerie úspěchů byste si ho nedali. Když končili roky 2020 a 2021, říkali jsme si, že hůř být nemůže. A jak vidíte, stále máme ke dnu daleko. Nadávali jsme oprávněně na sobotku, poté Babišovi, Ovšem, to, kam nás zavedl Fiala, je skutečným bánem. Perspektiva, že z něho vybřebneme, se zdá být nulová. Fiala se bude s vidinou dalšího vzestupu v rámci funkcí v EU držet kormidla České republiky jako klíště. To i přes státu důvěry u svých voličů, momentální podpora činí asi 22%. Ale může být v klidu. Jediným kandidátem, který by ho možná v rámci získání hradu odvolal, je právě Bašta. Na toho stačí média a rozhádaná alternativa. Babiše chtějí stihnout odsoudit dovoleb. Pavel i Nerudová jsou ze stáje pětikolky a Aspen institutu, tedy Bakalovi a Sorošovi koně. Tak hezký zbytek roku. Příští lepší nebude. Přiblížil se konec dnešního monitoru. Prvního povánočního, předposledního v tomto roce a stejně tak neveselého, jako tento rok byl. Než se s vámi dnes rozloučím, chtěl bych vám, přátelé, říci, že ve čtvrtek bude mít Vladimír Kapal co by hosta Tomia Okamoru. Jak bývá zvykem, pořad s Tomiem začíná oproti zvyklostem až v 8 hodin takže studio Kalich bude mít k dispozici dvě hodiny. Tu první od šesté podvečerní věnujeme takovému souhrnu, dáli se to tak říci, nekorektních fejetonů, které zazněly v letošních monitorech. No a o sedmé podvečerní začne poslední letošní monitor. To už je pro dnešek opravdu vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalisvobného rádia se s vámi do čtvrtka loučí ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.